Mhm. Vítáme vás u dnešního webináře s názvem 6 principů vyživujícího doteku. Moje jméno je Ellen, jsem asistentka tantrického studia Harmonispa a dneska tady budu v takové roli moderátorky pro webinář, který si připravil Petr Končula. Já tě ještě představím, Petre. Petr je bodyterapeut, pracuje s intimitou, vede semináře pro veřejnost a ve spolupráci s Harmonispa vede taky sérii seminářů Vyživující dotek. Pokud se chceš ještě, Petře, dopředstavit, tak určitě se dopředstav, jestli jsem něco vynechala, ale já se tě rovnou zeptám na otázku, proč se vlastně zabýváš tím vyživujícím dotekem, proč to téma vyživujícího doteku? Tak děkuji za představení a myslím, že jsme představila úplně super. A proč vyživující dotek? No, protože dotek je jedna z našich úplně nejzákladnějších potřeb. Vlastně už úplně od narození, pokud malé miminka nedostávají dotek, tak je to velmi špatné pro jejich vývoj. Je to vlastně nezbytné proto, aby jsme se cítili bezpečně, aby jsme se cítili přijatě, milovaně. Je to vlastně způsob, jak vlastně jako získáváme lásku od maminky. A samozřejmě to máme hluboce uložené i do dospělosti, když už těch doteků míváme dost často méně, ale i tak je to vlastně něco, co je pro nás velmi potřebné, protože už veškeré výzkumy nám říkají, že vlastně dotyk snižuje stres, uvolňuje napětí a vytváří lepší pohodu. Mhm. Je to vlastně potřeba, která vlastně nezmizí celý život, i když si možná pak dopřáváme méně a méně. A obzvláště dneska, protože máme tu dobu hodně uspěchanou a toho doteku někdy nemáme dost. Ona je vlastně taková divná doba, kdy je hodně, žijeme i single a ten vlastně i ten párový život není někdy až tak provázaný fyzicky. A o to zvlášť je vlastně důležité opravdu pečovat o to, aby člověk věnoval se tomu doteku, nebo aby člověk fyzicky, nebo fyzicky ne, aby člověk opravdu v hlavě si udělal prostor pro to, že prostě ten dotek je důležitá součást toho života a že ho potřebuje. A pak je samozřejmě ještě další věc, že ten dotyk je hodně někdy jakoby slučován s tou sexualitou. To znamená, že pokud se začínáme nějak dotýkat, mazlit, takže to většinou je předehra k nějaké sexuální aktivitě, k sexu. A což je super, to je naprosto skvělé, ale zároveň vlastně pak ochuzujeme to, dopřát si opravdu takové nějaké ňuchňace, vyživující, naplňující dotek, který vlastně není vůbec sexuální. Mhm. A dneska Tak máme vlastně teda, ten důvod. dneska máme teda téma těch 6 principů vyživujícího doteku a ty jsi tady vlastně krásně popsal, jak je ten dotek důležitý, jak je potřeba a jak se nám ho vlastně v dospělosti nedostává, nebo ho máme třeba spojený právě jenom s tou sexualitou. A k čemu je teda, nebo proč potřebujeme, mě spíš napadá otázka, jakoby, proč neznáme těch 6 principů vyživujícího doteku, ale spíš tě chci vlastně navést tomu, abys nám prozradil, k čemu nám teď to, o čem budeš teď povídat, tak k čemu vlastně nám to bude, co nás to naučí, a možná i teda ten důvod, proč to doteď neznáme, nebo jak je to možné. No, my ho známe, ale nějak se možná si to jenom neuvědomujeme, takhle bych to řekl, protože to jsou takové principy, které vlastně možná známe, ale máme pocit, že nejsou tak důležité, nebo že ta důležitost je někde jinde, že to je o nějakých technikách a že my ty techniky musíme umět. A protože když neabsolvujeme nějaký kurz, kde nás naučí určitý způsob konkrétní dotyku a pak to nepraktizujeme, tak vlastně jakoby nemůžeme se dotýkat v tom smyslu, jako dávat si nějakou masáž nebo opečovat se vzájemně. A další věc je, že když už jdeme na nějaký seminář a opravdu tam něco načerpáme a zjistíme, jo, to je super, teď tyhle techniky budu doma používat a budeme si to s partnerem vyměňovat. No a pak přijdeme domů a uděláme to možná jednou, dvakrát a pak to nějak
už to vlastně nějak není úplně ono, není to tak, jak to bylo na tom semináři. Nemáme na to ani vlastně ani moc času, protože máme spoustu dalších úkolů, práce, děti, nebo nevím, co všechno ještě tam máme zahrnuté v kalendáři. A najednou tohle to úplně odsuneme na kraj, protože jednak na to nemáme čas, jednak to vlastně není až tak super, jak jsme si říkali, že to bude, když jsme byli na tom semináři. Takže proto bych chtěl tady víc zvědomit nebo dát důležitost těm věcem, které možná nejsou pro nás tak důležité, ale opravdu udělají ten kousek ty práce nebo ten kousek toho, že pak to bude mít nějakou jinou úroveň, bude to prostě opravdu lepší, opravdu vyživující a opravdu nám to něco dá. Ty jsi tady teď zmiňoval, že takhle třeba fungují páry a tak se chci zeptat, jestli ten dnešek bude právě pro partnerský život, pro páry, anebo i pro jednotlivce, jak to máš? Já myslím, že z toho můžou čerpat oba, protože asi každý z těch principů, které budu povídat, tak každý více využije jiná skupina. Bude tam hodně věcí důležitých pro páry, ale bude tam i hodně věcí důležité pro singly, pro to, jak si udělat třeba rande, které bude trochu jinak. Například, že se můžeme namasírovat, můžeme si dát nějaký dotek a aby to vlastně hned, aby to bylo takové jako bezpečné, hned to nám nesměřovalo k tomu, že hopsneme do postele, dáme si nějaký sex, ale aby to bylo takové, do čeho se můžeme prostě jenom uvolnit, kde se budeme cítit bezpečně, kde se budeme cítit tak jakoby opečovaně. Mhm, mhm. A bude se to, dává to smysl i jako pro člověka, jakože dopřeje ten dotek sám sobě? Protože já teď jenom mám v hlavě tu myšlenku, že většinou, když člověk je v tom velkém deficitu, jakýmkoliv, Mhm. tak vlastně vytváří si takový trošku pole tlaku možná i na sebe, i na to okolí. Tak dají se tyhle ty principy využít i pro sebepéči? No, asi v nějaké modifikované formě nebo upravené formě, asi určitě ne všechny, protože uh, asi takhle řekněme. Část z nich se určitě bude dát využít. Mhm. Některé budou vysloveně směrované k interakci mezi dvěma lidmi, Mhm. ale určitě velká část se dá použít i pro sebepéči. Jasně. No tak jo, tak to už byl, myslím, za úvod vyčerpávající. Tak povídej, jaký teda ty principy jsou. Ono těch principů bude víc, ale já jsem se zkusil vybrat takových 6, které jsou z mého pohledu nejdůležitější. A jednak to bude, teda první princip bude záměr. To znamená vlastně říct si, nebo aspoň minimálně vědět, co děláme a proč to děláme. Jo? To znamená, když si chceme dát nějakou masáž, tak je to opravdu o tom, že si potřebujeme se jenom pomazlit, nebo si potřebujeme dát něco jako hlubše vyživujícího, nebo mám stuhnutý záda, potřebuji, aby mě někdo trochu promasíroval, nebo je to opravdu předehra k sexu. To může být, to není problém. Ale je vlastně skvělé, pokud je nám to jasný. Pokud je nám to jasný obou. Protože pokud jeden si bude myslet, že super předehra k sexu, druhý si bude myslet, jo, tak si jenom prostě tady trochu poňuchnáme, tak to jsou záměry, ve kterých jednoznačně někdo nakonec musí být zklamaný a nenaplnění svých potřeby, kterou do toho dával. Je super, pokud bude i vědět vlastně, co potřebují konkrétněho. To znamená, jaký nějaký typ doteku, jakou věc potřebuji opečovat, jakým způsobem chci, aby se mě můj partner dotknul. A my o tomhle tématu třeba hodně mluvíme na prvním večeru, který je o živlech a přání, kde si opravdu jdeme tak k tím základním, já nechci říct základním, ono jsou to, ty nejsou to základní, ale jsou to poměrně složité, jsou to jakoby esenciální principy, takhle teď se našel správné slovy, k esenciálním principům doteku, o tom vyzkoušet si a zjistit, jaký různé způsoby doteku, co to vlastně vyvolává v mém tělu, co to způsobuje, čeho se to ve mně dotýká,
i kde mi je dobře a kde mi není dobře. A taky si pak o tom povídáme, jak si o to říct, jakým způsobem to jakoby nějakým definovat, aby to bylo jasné i pro toho druhého. Super, A, promiň, že ti do toho tady vkročím, jenom mně přijde tohle jako možnost si to právě přímo na nějakým tom tvým semináři fakt vyzkoušet dost podstatný, protože si dovedu představit, že komunikovat záměry nás vlastně nikdo pořádně úplně neučil a může z toho vznikat velký, naopak zase třeba nepohodlí nebo nějaký pnutí. Takže vyzkoušet si to naživo takhle s nějakým vedením a v tom bezpečném prostoru může být určitě super, aby člověk sám, jednak mi taky přijde skvělý, jak jsi říkal, vyzkoušet vůbec, jaký typ doteku je mi příjemný, protože to asi, když máme ten celospolečenský, dejme tomu nějaký deficit, tak určitě ty typy doteků známe taky velmi omezeně, takže to je určitě skvělý a mít tu možnost to jako v tom bezpečném prostředí vykomunikovat a vlastně se to učit takhle dál komunikovat s partnerem. Tak promiň, že jsem ti do toho vstoupila, jenom tohle mi přišlo hodně přesně esenciální, přesně tohle mi přišlo důležitý. ano, ano. A ještě možná bych tomu zmínil jednu věc, co je vlastně důležité, a to jsou očekávání, protože očekávání jsou obrovský zabiják prožitku. A jenom jsem chtěl říct, že vlastně to, že si dáme nějaký záměr, že si řekneme nějakou třeba z vizi, aby jsme se chtěli ten večer, nebo co bychom chtěli ten večer dělat, to není očekávání. Očekávání o tom, že vlastně chci dostat něco velmi konkrétního a upínám se na to. A to je pak opravdu hodně limitující pro ten prožitek. Takže Mhm, řekněte si co, řekněte si, jak byste se chtěli cítit, ale zkuste to své očekávání nechat pro ten prožitek bokem. Hodně vám to pomůže. mhm. A Super. ještě jsem chtěl říct drobnost k tomu, jak si říká sdělovat své potřeby, tak jenom chci říct, že to je vlastně velmi komplexní a složité téma a my se to samozřejmě jenom dotkneme s konkrétním specifickým způsobem. Mhm, Rozhodně doporučuji, pokud máte problém s nějakými říkat si o své potřeby, tak se tomu věnovat ještě zvlášť individuálně. OK, pojďme dál. mhm, Druhé téma, nebo druhý princip je čas. A jak jsem říkal, když jdeme na seminář a jsme na tom semináři, děláme tam nějaké techniky, tak opravdu je to pro nás v tu chvíli to nejdůležitější. Je to prostě ten bod číslo 1 v našem kalendáři, protože zaplatili jsme si za to, udělali jsme si čas, jsme tam, tak se opravdu tomu věnujeme. Když přijdeme domů, najednou máme spoustu jiných důležitých věcí a už to ztratí tu důležitost. A to je právě to, co způsobí, že se nám to vlastně pak vytratí z běžného života. Takže ten princip je o tom, že pokud si chceme dát nějaký společný čas, pokud si chceme dopřát nějakou péči, tak si to dejme do kalendáře. Opravdu tomu dejme naprosto stejnou důležitost jako tomu, že musíme vyzvednout děti, nebo musíme jít do práce, nebo musíme jít cokoliv jiného. Je to prostě důležitá věc, má to úplně stejnou prioritu. A tohle je speciálně důležité pro páry, protože když spolu žijou dva lidi už nějakou dobu, tak prostě mají spoustu jiných věcí a už to není tak důležité. A skvělé je taky, pokud si na to vyhradíte dostatek času. To znamená, jako nedejte si ten čas na doraz, že prostě teď si dáme hodinovou masáž, tak máme opravdu jenom hodinu. To většinou nebude fungovat, protože pak je člověk ve spěchu, hrozně chvátá, má pocit, že to musí stihnout nějaké limit, takže je opravdu dobré mít tam nějakou rezervu a klidně i větší. Vlastně je úplně super, když si dovolíte v tomto fázi trochu plýtvat svým časem, když si dovolíte na 15-minutové ňuchňání dát si hodinu času, mhm. protože pak můžete se v tom úplně uvolnit, můžete být v tom vlastně v klidu, protože víte, že nemusíte nikam spěchat. A ještě jeden podprincip u toho je to, že je skvělé, když se vám to povede
udělat z toho nějaký návyk nebo nějaký pravidelnost, tomu dát nějaký zvyk, když si prostě budete jednou týdně, jednou za 14 dní opravdu pravidelně rezervovat ten čas, klidně i častěji, ale vím, že v dnešní uspěchané době to není zase tak jednoduchý si ten čas vysplánovat a vyčlenit z toho, ale když si to z toho uděláte nějaký návyk, nějaký věc, která bude jakoby pravidelná, tak to půjde pak daleko snáš, protože prostě budete to už mít, jakože je to něco, co se opakuje každý den, je to jasný, ve středu si dáváme svůj čas například. Tak. Můžu ti jenom proměnit do toho ještě takovou poznámečku, že se strašně líbilo slovní spojení to, jako dovolit si plýtvat časem. Já jsem v tom vlastně zaslechla úplně jako esenci luxusu, že to je takový to, jak člověk má furt nějakou představu mějme tomu nějakého konkrétního majetku, co je ten, nebo jako konkrétní destinace, nebo něco, jako co je ten luxus, ale vlastně my můžeme být klidně pořád na tom stejném místě, prostě dělat ty stejné věci, ale přesně v těch důležitých chvílích, jako právě být s tím partnerem, tak jako dopřát si tam to plýtvat svým časem v uvozovkách, protože to není jako plýtvání, že jo, ale fakt vlastně si tam dopřát ten pocit, že mám 15, jak jsi říkal, prostě domluvit se na 15-minutovém ňuchňání s tím, že vím, že mám jako hodinu, protože nevím, možná je to víc téma pro ženy, a možná víc pro mě, tak nechci být úplně osobní, ale jenom právě dostat se z hlavy, dostat se z toho právě tlaku, že by se ještě mělo a že něco podobně. A teď, když člověk ví, že má teda těch 15 minut, anebo třeba právě tu hodinu, ale na tu hodinovou masáž, tak vlastně furt uvažuje o tom, co bude dělat hned potom, až to jako skončí. Takže to mi přijde vlastně skvělej takový detail, který jsi zmínil, ale velmi, velmi důležitý, protože v tu ráno, když člověk ví, že jako je domluvená 15-minutová aktivita a že má na to 60 minut, tak mi to vlastně přijde jako skvělý hack na tu naši mysl, na to, jak to uvolnit právě a opravdu si, a potom už je jako jedno, jestli to bude ve výsledku klidně jako kratší, že jo, nebo jak už to vyjde, to už je jedno, ale důležité je, aby vlastně člověk byl těch 15 minut fakt v té přítomnosti toho prožitku, tak to jsem jenom chtěla vypíchnout, že se mi to hrozně líbilo. Děkuju a já ještě možná to malinko rozvinu. Ono je to o tom, že dnešní doba je hodně taková, že chceme jasné návody, jasné struktury, jasné kroky, aby jsme něčeho dosáhli. I náš seminář se jmenuje 6 principů. Ale prostě v oblasti nějaké intimity nebo pocitu, nebo uvolnění, nebo pocitu bezpečí, nebo v sexualitě, většinou akoby nefunguje to, že uděláte krok 1, 2, 3, 4 a stane se. Nemůžete udělat krok 1, 2, 3, 4 a najednou se budeme cítit bezpečně, uvolněně, otevřeně. A tam právě ten princip je o to vlastně dovolit si trochu plýtvat tím časem a dovolit si tam mít ten čas, jakoby hojnost toho času na to opravdu, aby jsme udělali prostor pro to, aby se to stalo. To není o tom, že my to uděláme, protože to dost často úplně nejde, ale uděláme pro to prostor a tam právě potřebujeme ten čas. Mhm. A no, skvělý oslý můstek, protože další princip máme prostor. A prostor. Jako pro mě úplně nejzásadnější je pro tu masáž, nebo pro ten dotyk je teplo, protože když je člověk zmrzlý a je mu zima, tak se spíš chůlí a rozhodně není v tom, aby se trošku otevřel, uvolnil, aby se to jakoby rozplynul možná. A taková starý vtípek masérský říká, že muž potřebuje mít 26 stupňů Celsia, aby tam bylo pro něho teplo a že žena potřebuje mít tolik tepla, až řekne, že je teplo. Takže tím jsem chtěl říct, že opravdu je to o tom individuálním pocitu. Že pro někoho může být dostatek tepla 20 stupňů, 24 stupňů, pro někoho může být teplo až k 30. Takže je opravdu o to dovolit si to prostě prožít velmi individuálně a dovolit si prostě udělat si teplotou takovou, aby mi bylo teplo. Pak je fajn mít nějaké prostředí kolem sebe, kde budeme, jestli budeme na posteli, budeme na křesle, když já budu dávat dotek, když já budu dávat masáž, jestli opravdu mám kolem toho partnera nějaké místo, aby se k němu mohl dostat.
skvělé je, když se nám povede udělat nějaká atmosféra, to znamená, zapálme si svíčky, pustíme si nějakou pěknou hudbu, uděláme si to prostředí kolem nějaké hezké, aby když tam máme kolem sebe bordel, tak zvláště v ženy, nebo já to úplně nechci takhle bagatelizovat, jako jsou samozřejmě některé principy, které víc fungují u žen a druhé, které víc fungují u mužů, ale může to být jakkoliv. Takže tím jsem chtěl říct, že většinou ženy jsou rádi, když je to takové útulné, upratané, uklizené. A někdy je vlastně hrozně super, když ten muž dá tu péči tomu prostoru, protože pak vlastně i vyjadřuje to, že prostě je to pro něho důležité. A samozřejmě je důležité, aby to bylo pohodlné. A důležité, aby to bylo pohodlné pro oba, nejenom pro to, kdo tu masáž přijímá, ale aby to bylo pohodlné i pro toho, kdo vlastně dává tu masáž, protože tam jde opravdu o tom, aby to bylo příjemné pro oba, aby oba se v tom cítili uvolnění a pro oba to byl prostě ten prožitek příjemný, protože i dávání, i přijímání může být vlastně velmi naplňující prožitek. A v tom případě si zvažte, jestli když budete masírovat, jestli vám stačí postel, což to je jako taky dobrá volba, akorát na nějakou další masáž už to není takové pohodlné, nebo jestli si chcete dělat tu masáž pravidelně a máte trochu tam nějaký prostor, třeba spořídit si masážní stůl. Mhm. A, Rozhodně jenom tady k tomu ještě cinklo, jakože právě jak jsi říkal, že ta důležitost, aby bylo pohodlně obou, i tomu dávajícímu, i mhm. přijímajícímu, že přesně jak jsi před chvílí mluvil prostě o tom, abychom to dělali často, pravidelně a podobně, tak tohle je velmi důležitý aspekt na to, aby to bylo udržitelný, že jo? Pokud by vlastně jeden měl pocit, že strádá, nebo že ho z toho bolí záda, protože nemá dostatek prostoru, tak je to určitě něco, do čeho se vlastně nebude chtít tak často vracet, anebo to prostě nebude dávat obou straně smysl. Tak to je určitě jako důležitá součást. Já ještě v tomu budu mluvit pak později, protože je to opravdu velmi důležité, jak jsi vzpomínala, takže udělal jsem si proto ještě takovou další malou kapitolu, kde to víc rozeberu. Takže čtvrtý princip je přítomnost. Pro lidi, které se vlastně pohybují už v nějakých těch sedmirozových seminářů, tak je to něco, co je naprosto jasný, ale vlastně jsem zjistil, že spoustu lidem to vlastně vůbec není jasný, co to je ta přítomnost. Takže já dám k tomu takových možná pár vhledů, co to vlastně všechno může zahrnovat. Tak velmi zkrácené je to o tom, že když už s někým trávím čas, tak s ním trávím čas. To znamená, že když jsem s ním, tak jsem s ním a nenechám bloudit svoji mysl někam o tom, co mám udělat, nebo co jsem udělal, nebo jaké mám plány. Něco, jak jsi říkala předtím, že vlastně, když má krátký čas, tak už ti hlava běží o tom, co se bude dít dál. Tak vlastně přítomnost je o tom opravdu prostě být tou hlavou tam, kde jsem. Já jsem četl takovou hezkou knížku, ale to teď nebudu rozebírat, je to bylo moc hezky popsáno. A to znamená, že třeba s takovou jednoduchou věc, vypněte si telefony, aby vás prostě neodváděli od tohohle. Nebo jestli máte nějaké další rušivé faktory, tak zkuste na chvilku eliminovat. Posuňte si schůzky na nějakou dobu, kdy vlastně na to budete mít čas. A když se něco dělo předtím, je fajn, když se vám to povede jakoby nechat před dveřmi v uvozovkách a opravdu prostě tam být s tím druhým člověkem. Třeba taková dobrá pomůcka je to, že si nastavíte budík na konci toho času, který máte vyhrazenýho, tak abyste nemuseli kontrolovat hodinky, jestli ještě můžu nebo už nemůžu. A prostě do té doby, dokud nezvoní budík, tak prostě jsem tady. Prostě opravdu čistě se soustředit jenom na to, teď dělám tohleto, teď dělám tohleto, teď se dotýkám, nebo teď dostávám dotyk. Jaké to je, jak se cítím, jak se mám, jaký to pro mě, co se je pro mě tam u toho děje. A to je vlastně, to je přesně o tom, o té přítomnosti. A pro mě velmi důležitá poznámka je, že
ta přítomnost je pro mě někdy důležitější než nějaká technika. Protože když budu dělat skvělou techniku, ale budu myslet na něco úplně jiného a nebo se soustředím hlavně na tu techniku, ale vlastně nebudu vůbec vnímat toho partnera, tak vy mu dáte vlastně hrozně málo. Mhm. Ale když tu techniku neudělám vůbec nějak skvěle nebo nějak dokonale, ale fakt to udělám s tím, že tam jsem a vidím ho a cítím ho a vnímám ho a nejenom jeho, ale i cítím i sebe, tak to je daleko něco hodnotnějšího. Mhm. Ovšem, pokud samozřejmě techniky jsou taky důležité, ale jenom jsem chtěl říct, že techniky jenom je jakoby půlka toho procesu nebo půlka toho prožitku. I ta přítomnost, nebo ta přítomnost dělá minimálně 50%. Mhm. Um, Já možná možná... bych mohl říct, Mhm. no, Poví- Promiň, já jenom mě u té přítomnosti teď napadlo, že to je jako jednak určitě je to věc, která je pro většinu z nás asi potřeba trochu trénovat a cvičit, že, že přesně naše roztěkaná mysl a uhoněná doba tomu úplně nepřispívá. A já vlastně celou dobu ještě, jak o tom, jak jsi mluvil o prostoru, o času i o tom záměru, tak mě tak jako v hlavě běželo, jestli by se to dalo dělat taky nějak minimalisticky a přijde mi, že tahle přítomnost vlastně může být i přesně při jakýkoliv interakci typu jenom pohlazení a že to jsou ty 3 vteřiny, ale ty plné přítomnosti a že vlastně to může vytvářet krásně to podhoubí toho, dejme tomu nějakého propojení, právě toho napojení, toho bezpečí prostě a té intimity mezi třeba partnery. Tak tohle to jenom mi přijde, že je něco, co je fajn a klidně mi do toho vstup samozřejmě, ale přijde mi, že to je fajn nenechávat až na tu vyhrazenou hodinu, že teda budu v přítomnosti, ale zkoušet si to opravdu každý den během vždycky, když si prostě vzpomenu a uvědomím, že teď jsem hlavou někde jinde a přitom tady jsem s partnerem, s partnerkou. Takže můžu tomu dát ty 2 vteřiny plný pozornosti a jenom přesně to může být jedno pohlazení, ale udělá to energicky vlastně mnohem víc, než přesně třeba nějaká hrozně technická masáž, která je ale jenom zaměřená na tu techniku a člověk tam není napojený. mhm. Já jsem to trošku nakous, já jsem četl vlastně teď hezkou knížku, která vlastně tu přítomnost krásně ukazuje a přitom vlastně velmi zajímavým příběhem. Jmenuje se to Vraždy všímavě a je to vlastně velmi příjemný příběh, i vtipný, a kde vlastně on na základě ty všímavosti nebo ty přítomnosti vlastně on staví nějaký celý kriminální příběh. A tam prostě mě úplně zní ty věty, když si čistím zuby, tak si čistím zuby. Když zvoním na zvonek, tak zvoním na zvonek. A to je přesně ta přítomnost. Prostě když něco dělám, tak to dělám. Prostě dám tomu tu pozornost, dám tomu to soustředění. A no, s tím nechci říct, že člověk by neměl přemýšlet o budoucnosti, ale když plánuju budoucnost, když přemýšlím o ty budoucnosti, tak přemýšlím o budoucnosti, ale když jsem teď, tak jsem teď tady. To je Mhm. vlastně úplně jiný princip, který to vlastně poměrně hezky osvětlí. A ještě jsem chtěl říct, že jak se říká, že techniky jsou důležité, tak přece jenom, kdybyste nějaké ty techniky chtěli naučit se, tak ideálně z těch večerů, který dělám, je druhý a třetí, kde budeme mít olejovou masáž a pak budeme mít takovou yoga masáž, která už bude taková víc technická, a takže pokud chcete vedle ty přítomnosti mít za sebou i nějaké znalosti technického nebo znalosti technik, tak tyhle ty 2 večery jsou pro to úplně ideální. Mhm. Tak, pátý princip je pocit bezpečí nebo bezpečný prostor. A je to vlastně celé o tom, že já se můžu uvolnit, já se můžu opravdu do toho rozpustit, opravdu se dostat do hlubokého relaxace, jenom v případě, že se budu cítit bezpečně.
a je to vlastně velmi důležitý v jakékoliv věci, kde potřebuji se prostě cítit uvolněné, kde se nepotřebuji opravdu zbavit stresu, tak je nejdůležitější součást toho je pocit bezpečí. A jak udělat pocit bezpečí? No, v partnerství je to něco jednodušší než na nějakém třeba zrande nebo na nějaké krátkodobé známosti, ale je hodně o tom prostě cítit sám sebe a z tohohle místa si stanovit hranice. Ono hranice jsou obrovský téma a dalo by se o tom mluvit hodně času a je to takové jakoby dlouhodobé téma, protože spousta lidí dneska vlastně ty hranice úplně nemá nějak jasně, jakoby ono to hodně vychází z toho, že člověk sám sebe necítí dostatečně dobře a pak mu ani nejsou jasné jeho vlastní hranice. Mhm. A je opravdu skvělé, když si dáte čas a prostor vlastně zkoumat ty své hranice a zjišťovat, kde je to pro vás v pořádku, odkud pokud to je ještě v pořádku, kde už to začíná být na hraně, kde už rozhodně nechcete být. A i při těch setkáních, při těch masážích, při tom vašem společném čase je skvělé, když si jakoby stanovíte nějaké hranice. Je to hodně propojené s tím záměrem, kdy už si jasně říkáme, odkud kam to budeme se pohybovat, ale ty hranice jsou velmi důležité a jsou důležité pro každého zvlášť. Důležitá věc u toho je, že hranice jsou prostě individuální záležitost. To, že vy máte nějaké hranice a chtěli byste někam jít, to je prostě tak. A váš partner to bude mít úplně jinak. A to je taky prostě tak. A hranice jsou prostě vaše, o tom nemusíte nějak extra diskutovat ve smyslu, že to prostě potřebujete obhájit před partnerem, nebo že vám partner říká, nebo že vy chcete říct partnerovi, ne, to máš blbě hranice, měla bys je mít jinak. To ne, prostě je to opravdu velmi individuální pocit, prostě hranice vypadají takhle a jsou odsud pocud a nemusíme o tom diskutovat. Hranice jsou individuální v tom, že se můžou vlastně měnit. Po každém setkání nebo po každém času, kdy si strávíte spolu, tak ty hranice můžou vypadat úplně jinak. A to je naprosto v pořádku. A velmi důležité je, protože člověk by si mohl myslet, že ty hranice jsou důležité mezi lidmi, kteří vlastně se až tak dobře neznají, ale stejně důležité je i pro partnery, kteří jsou dlouhodobí. A tam je to ještě o to důležitější dát na to pozornost, protože oni pak často mají pocit, že to je prostě jasný, protože jsou spolu tak dlouho, tak se vlastně nemusí o tom povídat. Ale je opravdu důležité, aby to bylo řečeno. Hele, já dneska chci jenom tohleto. Já nechci, aby jsme šli dál. Nebo já dneska jsem úplně uvolněná a jsem otevřená k spoustu věcem. A ještě jedna velmi důležitá věc, kterou chci říct, je, že ono by se mohlo zdát, že hranice má a priori ten člověk, který přijímá tu masáž, protože si určuje, vlastně, kam to má jít, kam maximálně to má zajít. Ale ty hranice má stejně tak i ten, kdo tu masáž dává. A tím je myšleno to, že pokud můj partner chce dostat nějaký způsob doteku nebo chce být nějakým způsobem opečován, tak ten způsob musí být v souladu i se mnou, který tu péči dává, nebo který ten dotek dává. Já rozhodně, už to vlastně vzpomínala předtím, rozhodně to není o tom vlastně se obětovat pro toho druhého člověka, protože když to budu dělat a nebude mi v tom dobře, v tom dávání, tak to prostě udělám jednou, dvakrát, možná třikrát, ale pak už se budu tomu se snažit vyhnout. A ten cíl je úplně naopak. Ten cíl je o tom, aby to bylo vyživující pro nás oba, aby jsme to chtěli dělat oba, aby to bylo pro nás něco, co je vlastně důležité. Mhm. Já tady k tomu, nebo promiň, ještě to klidně dopověz, jestli já jenom k tomu principu bezpečí do toho teď vlastně vstoupím z té perspektivy těch seminářů, který vedeš, protože z referencí i co nám přicházely vlastně, co si v rámci Harmonispa už dělal, ten první běh vyživujícího doteku, tak přicházelo právě hodně, vyzdvihovali účastníci a účastnice ten pocit bezpečí i na tom semináři. Já vím, že to je vlastně trošku, no, jiný téma to není, jako my jsme se teď bavili o tom, jak to vytvořit třeba v tom páru, ale přesně, jak jsi říkal, že vlastně
člověk, kdo vlastně dává, ty vlastně dáváš ten prostor, že jo, dáváš to svoje know-how, tak taky tam přicházíš s tím, že cítíš sám sebe a cítíš ty hranice, máš to prostě nastavený čili, všichni, kdo tam vejdou do toho tvýho pole, se opravdu cítí bezpečně. A důvod, proč to tady zmiňuju, je možná i ten, že v rámci jako seminářů ohledně doteku, když tam člověk třeba nejde úplně s partnerem, a nebo třeba jde i v páru, ale je to skupina, že nějakých 8 lidí, tak může být takovej ostych, jak to jako bude probíhat a jak se tam bude člověk cítit, což je samozřejmě vždycky individuální, ale jenom jsem to tady chtěla vypíchnout, že to je prostě taková tvoje super schopnost, o který nám často lidi píšou, že umíš vytvořit to bezpečí právě i na tom semináři. A mimochodem, jak jsi říkal, že to bezpečí je důležitý pro to uvolnění, tak ono je taky důležitý pro učení se novým věcem. Bez toho vlastně pocitu bezpečí se právě ani ty techniky nebo vůbec nějaký ty principy nejsme schopni úplně pohltit, no, jako pochopit, vstřebat, protože jsme pořád v tom módu jako radši se jako roztěkat a někam utéct. Tak to jsem tady jenom chtěla zmínit, že nám ty reference chodily a že tady k tomu principu jsem to prostě musela říct. Ano, naprosto pravdu. Prostě pro mě vlastně ten bezpečný prostor je velmi esenciální k tomu, aby se něco mohlo dít, aby se něco mohlo stát, aby ty věci mohly fungovat. A já o tom dost poměrně vždycky dlouho mluvím na začátku. My si děláme takové bezpečné dohody o tom, že všechno, co se bude dít na těch seminářích, je pozvání. To znamená, nemusíš dělat něco, co nechceš, i když to budou dělat všichni ostatní. To je vlastně velmi důležité. To je součást těch hranic. To, že vlastně něco děláme, něco dělají ostatní, neznamená, že to musím dělat já a můžu klidně nedělat. Ono je to vlastně hrozně těžké, když přijdete teda do skupiny lidí, ze skupinou lidí na nějaký seminář a teď všichni něco dělají a vy jediný byste to neměli dělat. Tak to je někdy vyžaduje opravdu odvahu, ale je to součást toho učení opravdu postavit se za své hranice, postavit se za sebe a říct, ne, já to cítím takhle, tohle je pro mě důležité. A stejně tak jedna z těch dohod, který dělám na těch seminářích, je o tom, že je to intimní, bezpečný prostor a ty věci, které se tam dějí, prostě náleží tomu prostoru. To znamená, že pokud chci vyprávět v tom semináři, to, co se tam dělo, tak vyprávím o sobě, o svých prožitcích. Já jsem zažíval tohleto, já jsem dělal tohleto, ať klidně lidi vypráví o mně, co jsem tam dělal já, jako ten, který ten seminář vede, ale ať už nevypráví nikomu o tom, co tam dělá někdo jiný, pokud o tom nemá k tomu vyslovené svolení toho člověka. A to platí nejenom tady, ale je to dobrý princip, ať jdete na jakýkoliv seminář, tak nebo možná i v běžném životě, je to vlastně velmi důležité. A pak samozřejmě my máme ještě určitou dohodu o tom, že prostě se tam lidi budou snažit být přítomní. A no, jako opravdu ten bezpečný prostor je vlastně základ toho. Mhm. A pojďme k poslednímu principu, a to je v lehkosti a hravosti, jak jsem to nazval. A my jsme si tady vlastně povídali o hodně věcech, co by to mohlo obsahovat. Povídali jsme si o tom prostoru, povídali jsme si o času, povídali jsme si o záměru a všechno je vlastně hrozně důležité, ale pak je ještě jedna věc, která je velmi, velmi důležitá a to, že to prostě aspoň na začátku udělejte jednoduchý. Že ten prostor nemusí být dokonalý, že ty svíčky nemusí tam být 50 svíček, že ta postel, kde bude masírovat, nemusí být vystlaná lupený růží, i když samozřejmě tohle je všechno super, ale není to jakoby nezbytné. Není to nezbytné, aby to bylo, abyste si udělali ten hezký večer, abyste si udělali ten čas. Tyhle všechny věci nejsou absolutně nezbytné. Udělají nějaký hodnotu, přidají, ale radši si dopřát ten čas, i když to nebude perfektní, než se snažit udělat něco perfektní a pak zjistíte, že prostě, že je to nad vaše síly, nebo že vám to zabere tolik času, že pak už na tu samotnou, na ten samotný dotek, na tu samotnou masáž ten čas mít nebudete. To je
vlastně velmi důležité. A opravdu někdy méně je někdy více, a obzvlášť ze začátku, protože když už to budete dělat pravidelně, tak už budete vědět, jak to udělat, tak aby to bylo pro vás oba dobré, aby to pro vás bylo, nebylo to komplikované a zároveň to bylo vlastně vyživující nebo mělo to tu hodnotu. A takže na poprvé já bych doporučoval, udělejte to jednodušší, udělejte si kratší čas, aby vás to jakoby nezahltilo, aby to nebylo příliš složité. Samozřejmě další věc je i to, že pokud uděláte obrovskou přípravu, tak to jednoznačně zvedá vaše očekávání. A čím máte větší očekávání, tím snadnější může dojít k většímu zklamání a k menší ochotě to znovu nějakým způsobem opakovat. A další věc je, nebojte se improvizovat, nebojte se experimentovat. Když něco nejde jedním způsobem, zkuste to vymyslet jiný způsob. To není o tom, že to musí být nějak. To může být jakýkoliv, každý si to může udělat úplně svým způsobem. I to, že, já nevím, vidíte nějaké video s nějakou masáží a vy to chcete opakovat a nejde vám to, tak se svět nezboří. Prostě zkuste to jiným způsobem. Zkuste vymyslet jiný dotek. Opravdu, když se nebudete bát, tak velmi snadno zjistíte, co funguje pro vás, co funguje pro vašeho partnera. A ještě zajímavá vsuvka je to, že to, co funguje pro jednoho, tak vůbec nemusí fungovat pro někoho jiného. To znamená, buďte hraví. Obecně ta hravost je k tomu další důležitý faktor, protože hravost je zábava, hravost je radost. A když do toho dáte radost, když do toho dáte hravost, když to nebude o nějakém výkonu, jak jsi říkala, tak to udělá tu atmosféru, udělá tu pohodu, udělá i tu bezpečí. To je vlastně důležitá součást toho bezpečného prostoru, že to vlastně není tak vážné, není to o tom výkonu, že já to můžu udělat nějak a nemusí to být perfektní. To je všechno v pořádku. Prostě jde o to, užít si to spolu v radosti, užijte to spolu v lehkosti a udělejte si z toho prostě takovýhle zvyk. A jak jsem říkala, radši méně a pak přidávejte postupně, postupně, postupně. A když začnete rovnou velkou věci, tak vás to může docela zahltit. No jo, Takže tak no, princip hravosti určitě je užitečný celkově do života. to, to rozhodně taky něco, co můžeme a s čím můžeme experimentovat napříč oblastmi a je to určitě zdravý pro naše tělo i duši. No tak máme 6 principů. Chtěl jsi k tomu ještě něco dodat? Já jsem ti do toho tak trochu skočila. jenom jsem chtěl dodat, že to je těch 6 principů, který jsem chtěl říct. Ano, ano. No, tak máme 6 principů vyživujícího doteku a my už jsme tady několikrát zmiňovali i vlastně tu tvoji konkrétní sérii masážních večerů taky s názvem Vyživující dotek, protože prostě energie péče a vyživujícího doteku tady skrz celý webinář je podle mě úplně hmatatelná. Tak já bych tě chtěla poprosit, jestli bys mohl teď ještě konkrétně říct, co to vlastně ta série 4 masážních večerů Vyživující dotek je a o čem, jaký tam jsou témata. I když jsme to tady trochu nakousli, tak jestli bys to ještě konkrétně nedoplnil. Určitě rád. Asi ten princip, proč jsem to dělal, je o tom, že spousta lidí má představu, že masáž je prostě taková ta klasická masáž, kdy si lehne na stůl, tělo se natře olejem a dělá prostě ty klasické pohyby. Je to něco, čemu se říká prostě švédská masáž. Ale chtěl jsem ukázat, že masáž může být velmi různorodá a že může zahrnovat hodně různých aspektů. A proto jsem udělal 4 večery, který každý prostě se dívá na ten dotyk, na ten masáž úplně z jiného úhlu, úplně z jiného pohledu. A ten první večer, to jsou živly a přání a já už jsem o tom vlastně povídal chvíli a je to opravdu o tom prostě pochopit ten základní princip, pochopit tu esenci doteku. Co to znamená, když dám dotek úplně s uvolněnou rukou, jak to prostě ovlivňuje toho člověka. Co se stane, když tam dám
trochu napětí do ty ruky, co se stane, když udělám rychlejší nebo pomalejší pohyb, když více zatlačím nebo půjdu úplně do jemnosti a lehkosti, jak to vlastně ovlivňuje vnímání toho dotyku, jak to ovlivňuje mě, který ho dostávám, nebo který ho přijímám. Je to taky o tom si vlastně vyzkoušet, kde se cítím dobře, co je pro mě příjemné, co je třeba ne úplně komfortní pro mě. A je to vlastně o tom dostat do ruky nějaké nástroj nebo meníčko, já tomu říkám, si kterou si pak člověk může vybírat a je mu jasné vlastně, co chce, jaký způsob doteku je pro něho vyživující v ten danou chvíli, v ten daný moment. Pak se tam bavíme o tom taky, jak si říkat o nějaké konkrétní způsoby doteku, jak tomu partnerovi vlastně jakoby říct, co potřebují. Máme na to nějaké dva způsoby, jeden takový víc mužský, jeden takový víc ženský, ale už nebudu to tady dál, protože na to není čas. Jestli chcete, určitě vás rád přivítám na tom semináři. Druhý večer je prostě olová klasika, protože to samozřejmě nemůžu vynechat, protože masáž, teplý olej, to vždycky patří k sobě a je to vlastně úplně taková ta nejzákladnější nebo nejklasičtější způsob masáže. Takže ukážeme si olejovou masáž, řekneme si tomu nějaké principy, nějaké typy, triky. Samozřejmě všechny ty, co jsem neřekla na začátku, všechny ty semináře jsou prožitkové, takže je tam poměrně málo teorie, ale hlavně je tam o tom prožitku, o tom, aby ty lidi opravdu si to zažili na vlastní kůži a odnesli si to domů. Tak třetí masážní večer je rozhýbat a protáhnout a je to o takových manipulačních protahovacích technikách. Hodně to vychází z thajské masáže, z ajurvédské yoga masáže a jedna moje učitelka tomu říká, že je to vlastně taková yoga pro líné. To znamená, že vy si lehnete, uvolníte se a vaše tělo dělá jogu, což je vlastně hrozně super. A většinou vlastně potom lidi jsou takový krásně uvolněný, protažený, rozhýbány. A je to zase úplně jiný druh masáže. Vřele doporučuju. Tahle ten konkrétní večer je už takový víc techničtější, protože prostě když pracujeme ze svaly, s klouby, tak nějakou konkrétní techniku už musíme znát a použít, ale myslím si, že si z toho určitě odnesete spoustu věcí, i kdybyž to mělo být nějakou drobnosti, které pak snadno použijete doma nebo v běžném životě. No a poslední večer, který mám velmi rád, a ten se jmenuje Masáž jako meditace a jsou tam masážní meditační techniky, které jsou jednak velmi jednoduché, no, protože když vám to budu jenom takhle povídat, tak budete mít pocit, že co to je prostě tak jednoduchá věc, ale zároveň velmi účinné a velmi hluboké a opravdu jsou o tom prostě zažít si je na vlastní kůži a prožít je. Vycházejí z východného učení, vycházejí hodně z hinduismu, šivaismu, ale tím se vůbec nenechte zastrašit, protože ten princip je vlastně velmi jednoduchý a skvěle funguje. Tak, Mhm. To zní, to to zní asi těch 4 No večerech. jo, jo. To zní super, přesně jak jsme mluvili o těch 6 principech a teď jak si představil vlastně tu svoji sérii seminářů, zážitkovou sérii seminářů, tak jenom vlastně co chci ještě vypíchnout, že to je přesně těch 6 principů je vlastně základ pro to přesně, jak si to přenést domů, ale zároveň obsah těch tvých, té tvý série je vlastně tím, jak je právě zážitkový, tak mi to přijde docela dost podstatný pro nás právě, co jsme třeba v tom deficitu toho doteku, co třeba nemáme zažitý ten pocit bezpečí vůbec s tím dotykem. Někdy to i takhle může být až jako extrémní, ale nemluvím tady o tom, že by to měla být nějaká terapeutická práce na seminářích, spíš že vlastně mít v sobě ten zážitek toho, jak to může plynout, je určitě skvělej
vykopávající, dejme to nějaký balíček startovní pro to, aby člověk právě pak doma mohl tvořit ten prostor, dávat si ten záměr, tvořit si ten čas, vlastně už s tím, že ví, co všechno je vůbec možné, protože věřím, že pro spoustu z nás je to mnoho procent ještě jako neprozkoumáno, tak to jsem jenom chtěla takhle ještě doplnit. A já teď ještě řeknu vlastně konkrétně, abyste věděli, pokud máte právě zájem o tyhle ty 4 masážní večery, vyživující dotek, tak první z těch večerů bude už 14. ledna. 14. ledna 2025, pokud se na to koukáte později, tak jen ať víte. A vlastně každý z těch večerů bude pak po 14 dnech, takže je to úterky to jsou 14. ledna, začínáme pak 28. ledna, potom 11. února a 25. února. Vždycky je to od 6 hodin, od 6 do 9. No, pokud se nepletu, ale pokud se pletu, tak všechno najdete na našem webu, kde máme vlastně i podrobnější informace rozepsaný. A já tady řeknu ještě docela takovou dost zásadní a užitečnou informaci, že pokud se přihlásíte na celý balíček těch seminářů, na ten celý vyživující dotek, všechny 4 masážní večery, tak získáte slevu 1 000 korun, což je určitě něco velmi lákavého, takže to využijte, protože tak, jak o tom teď Petr mluvil, tak jste si sami mohli poslechnout, že to dává velký smysl i jako mm, komplexní zkušenost, prostě projít všemi 4 večery. Nicméně je možný se přihlásit samostatně na každý večer jednotlivě. A co ještě chci říct, že určitě je fajn přijít v páru, ale zároveň to není podmínkou, takže ať už jste single, nebo jste v páru, nebo partner nemůže a podobně, není to překážkou. A já teď přemýšlím jenom, jestli jsem ještě takhle technicky něco nevynechala. Semináře jsou teda v Praze, v našem studiu Harmony Spa u muzea, takže v centru Prahy můžete to mít i jako krásnou procházku, výlet, randíčko, jak jsme se bavili o těch prioritách, tomu dát tomu ten čas a záměr, tak samozřejmě, když má člověk právě ten konkrétní den, konkrétní datum, pod vedením skvělého lektora, tak je to vlastně v něčem mnohem jednodušší, třeba proto, jak na tom začít společně pracovat a díky tomu si pak i doma dopřát kvalitní, pečující, vyživující dotek, což je prostě něco, co opravdu může nejenom bych řekla jako vyživit právě to naše tělo, ale přesně i tu naší mysl, ten náš vztah a vůbec celkově naší pohodu. Čili Petře, moc krát ti děkuji za obohacující webinář, za všechny informace, co jsi nám tady pozdílel. A moc se těším na tvý semináře naživo, který teda už za chvíli budou začínat a vám všem, kdo byste o to měli zájem, tak veškeré informace najdete tady někde kolem videa, buď to dole nebo nahoře, přesně nevím, jak to tady technicky zrovna vidíte, že určitě klikněte, podívejte se, prozkoumejte slevu, kterou můžete získat a my se na vás budeme těšit. Chceš, Petře, ještě něco doplnit? Jo, chci jenom říct, že děkuji za rozhovor, protože jsem mi s tebou povídal moc příjemně a určitě vás moc rád přivítám na seminářích a pokud vás to oslovilo, pokud ve vás něco rozrezonovalo, pokud tam byla nějaká vnitřní vibrace, tak určitě doražte. Tak jo, moc krát děkuju ještě jednou tobě, Petře, a na vás se těšíme v Harmony Spa na seminářích nebo na masážích. Mějte se krásně. Mějte se krásně.